On to dají slony. No. Jestli se tam nechce na ní zeptat, tak to je tak všechno, co jsme vám dneska mohli ukázat. Kdyby se tam učíme, tak odháním mouchy. Takže my se s vámi učíme a těšíme se někdy příště na shledanou. Oni tam tudí vlastně to bylo tady v kromě toho, jsem tam tam.